Vítám vás u druhého dílu našeho videoblogu, který by měl odtajňovat zákulisí českého fotbalu. V dnešnímu dílu jsem si pozval dva veleskušené bývalé fotbalisty, v současné době trenéry, Jošku Webera a Láďu Majera. Ahoj kluci. Ahoj. Joško, tak začnu u tebe. Když máš ve svých rukách nejlepšího kanonýra současné české ligy, 19-gólového Davida Lafatu, co jako k němu, že prostě přece jenom je to výkon po dlouhých letech, který může atakovat prostě průměr gól na zápas, což je v českých pluzích a hájích neuvěřitelný. Tak je to neskutečně profesionál. Když se člověk tak díval, že jsem potkal už hráče, třeba Radka Druháka, já nevím, nebo Horsta Sigla, nebo tomu, že možná i ty kluci, ne že bych Davida chtěl urazit, ale že měli možná v něčem větší talent, ale ten David je neskutečně pracovitý a taková ta i na trénink opravdu tam je, oni třeba vedou o 4 góly, o 3, on ještě stejně schopen zkůzem nějaký gól dorazit i na umělý trávě, kde ty ostatní kluci mladší by se to od něho měli učit. Má v sobě něco takového zabijáckého a je to vidět i na každém tréninku a v těch zápasech to zužitkuje. A myslíš, že by mohl udělat tu 30 gólů v sezóně? Je to meta neskutečná, já si to nemůžu představit, si to pamatuju jenom, že jsem o tom četl někdy, že to dával Bicana ve své éře, už když jsem byl kluk, sledoval jsem fotbal, tak vždycky dal někdo 15, 17, když dal přes 20 Radek Drulák, tak už to byl výkon. Přejeme mu to, říkám, asi by to bylo i pro fotbal super reklama, doufáme, že se mu to povede. A myslíš, že díky těm gólům, co dává tady v lize, že by měl dostat větší šanci v tom nároďáku? No to je samozřejmě otázka pro Míšu, ale když mám říct svůj soukromý názor, já si myslím, že určitě. V minulým kole byl problém trošku u Boleslavi, Láďo, kde ty jsi ještě nedávno působil. Pořadatelská služba tam nezvládla, nebo respektive ostravští fanoušci zase předvedli. Před 20 rokama jsem se zbalil ráno v 8 hodin, když jsem hrál ještě za Liberec, a vzal jsem 8letý dítě a jeli jsme na Viktorku Žižkov se podívat, jak hrál se Spartou za bránu do sektoru hostí prostě a nic se nám nestalo. Jo. Je to 20 let, jo. Dneska si to nedokážu dostat, kdybych to udělal. Třeba ty diváci, ty skalní skandují český fotbal pro fanoušky, ale ani pro fotbalisty, však jsme to zažili všichni tři. Není příjemný, když tam někdo švíhne dělobůh a 5 minut se nehraje a slzí z toho oči. A to následně to jsou k tomu i ty věci, že třeba ty ostraší fanoušci jedou třeba z té Ostravy, jedou do té Boleslavy, jedou do té Prahy. Jo. Že prostě už dneska i ta česká veřejnost, která už ty lidi si třeba, který mají jet tím vlakem, třeba jenom na hloupou návštěvu k babičce, prostě tak už se dívají, kde hraje nějaký Baník nebo Sparta, aby se nemusela s těmi lidmi vůbec dostat do kontaktu nebo se s nimi potkat. Jo. Dalším tématem je brutální, řekněme, zákrok Ondřejky na záložníka Krejčího, za který inkasoval jednak červenou kartu a jednak 6 zápasů v top. Trenér Sparty se vyjádřil, dokonce je to kriminální čin, abych s takovýma vyjádřením, aby byl opatrný. A samozřejmě byl to nesportovní zákrok, to znovu opakuju, já se ho nezastávám, ale jak říkám, myslím si, že to množství těch 6 zápasů je trošičku i dohra toho mediálního tlaku po tom zápase. Na poprvé se mi to zdá jako ale můžeme se odbavit i o dalších zákrocích, které v tomhle utkání konkrétně. No třeba ten zákrok velkého, tam byl jediný štěstí, že ten obránce, nebo já nevím, to bylo, že rychle naskočil, protože do hru to mohlo mít stejnou, navíc ten Kvelke má 100 kg. Hráč si musí uvědomit, že je zodpovědný za zdraví toho protihráče a není možné někoho zranit, nebo to prostě ten hráč by měl mít úctu k protihráči. Dalším tématem je, už jsme ho trošku nakousli, národní tým, a který čeká ve středu přátelský duel v Irsku, kde bude mít Michal Bílek možnost vyzkoušet nějaké nové hráče, povolal jediného Raitorala. Jaké vy na to máte názory, jak ten zápas bude vypadat a v jaký sestavě bychom měli hrát? Já bych postavil jako bývalý golman, bych postavil Drobnýho nebo toho Laštůvku. Toho nikdo neviděl chytit, toho Drobnýho, když se nikdo nedívá pravidelně na Bundesligu, tak ho v národním mužstvu neviděl nikdo chytit. Co nechceme zkoušet? Nechceme zkoušet nový hráče, jako měl by tam být Limbersky, nebo ty kluci přece za půl roku dokázali, nebo za rok ta Plzeň dokázala, že ti hráči tam můžou být. Přece my chceme vidět, jak hraje Lafata, vole, od začátku v národním mužstvu. My chceme vidět, jak hraje Raitola, ale já chci vidět, jak chytá Drobný. A to je lehká argumentace, Michal Bílek ti řekne. Pro nás je důležitý i výsledek v tom přátelku, aby jsme si zbyli sebe vědomí. On prostě jede i na těch přátelácích na výsledky. Na závěr našeho povídání si již tradičně každý z mých hostů připravil nějaký tip na víkendový zápas Gambrinus ligy a teď nám ho představí. Já si vyberu zápas, to mě bude docela zajímat Plzeň Dukla, protože mě docela zajímá, jak se plzeňští hráči oklepou z toho pohárového zápasu ze Schalke, jak fyzicky, tak psychicky. A můj typ je neprohra Dukly nebo remíza, protože Dukla hraje, samozřejmě je to překvapení, proto to dávám, nebudu tam dávat nějakou alibistickou tutovku. Dukla se mi líbí. Dvojku do Ostravy, jo?
Tak, tak. Tak já bych asi z nějaký solidarity za tady Baníček, z Baníček Jablonec a za bych tam si, já si myslím, že Jablonec vyhraje, si myslím, že postraví. Ale tady bych navázal, to je docela dobrý, dobře to na kous, tvůj známý. Mecenáš. Jo, takhle, takhle. No, tak se stal sportovním ředitelem. Proto ta dvojka. Ne. Já takhle, samozřejmě, já, protože i když mi kolikrát nabídl týkání, tak já vlastně, já do dneška mu vykám, no, protože si ho fakt toho člověka... Ještě bychom měli asi říct, komu ho? Bavíme se o panu Gottwaldovi, který teďka působí v roli sportovního ředitele v Olomouci. Já souhlasím s tím, nebo takhle, říkám ten názor, že prostě tady v tom českém fotbale má každý svoji historii. Ať je to rozhodčí, delegát, hráči, prostě každý, kdo je dneska bez viny, ať hodí kamenem. Takže třeba návraty Gottwalda, Horníka, jsi za? Já neříkám, že jsem za, jo, já ne, takhle, ale svým způsobem třeba Ivan, ten si to hodně zašetl. A u něj se pro něj nic neprokázalo. Dobrý, ale každopádně nějaký škralup jako má, nebo něco za ním jako má, je. To má každý. Já vím, ale jestli to, on je trošku samozřejmě výraznější, jestli to prostě v očích té veřejnosti, té Olomouci spíš neuškodí, že tam takového člověka angažuje, že prostě na něj budou koukat trošku, že to je s tímhletím spjatý. Já vím, ale to když si teďka vezmu noviny a pojedu od ligového mužstva, tak ti tam vytáhnu vždycky jednoho člověka a můžeme na to jednou balíčku. Hlavně nemusíme chodit daleko, můžeme začít klidně od předsedy. Těm lidem nejde zabránit, aby se do toho fotbalu vrátili, musíme na ně nahlížet jako nevím, to řekl dobře. Teď je otázka, jak ten fotbal, třeba já vím, narazil si na předsedu, až sám Míra, ale ti řekne dneska je fotbal jinde, dneska se nedělá, jak 90. letech, je to tak. Oni fotbal rozumí, oni třeba ten Honza měl neskutečně čich na talentovaný hráč, on objížděl 8 zápasů za víkend a teď, aby tohle tomu fotbalu přines, tuhle stránku, a to si myslím, že on ví, že dneska se fotbal dělá a spíš se zaměří na tohle. Takže pomůže Olomouci. No určitě. Dobrý, tak já to ukončím svým tipem. Já jsem si vybral České Budějovice Bohemians, protože Bohemka jako mě nepřesvědčila ani s váma. A naopak Budějky překvapivě pro mě premizovali v Olomouci a posílili tohleto Řepka vzadu. Myslím si, že jsou Krajčí, že jsou našláplí a že by doma Bohemku měli svalit, takže za mě je jednička České Budějovice Bohemians. Čau. Ludo, kdyby něco zavoláme si a pošli mi to na mě. Tak další téma, to pojď. To je dobrý. Jo, ještě tady máme toho fotbalistu roku, to jsme taky měli. To ani nevím, kdo byl, ale to bude. Pondělí to je. Pondělí je vyhlášť. Tady mi si budeme půjčovat kravatu, ty ve. A tu ryžovou se dělal ryžovou kravatu, ale tak to se dělal. Já jdu dělat jenom materiál, o Mateusovi, ale nechtěl po mě 1 000 000 marek, vole. Ty vole, to byla paska do Vídně, ty vole, já se spadl na zádech, vole. Zapadl jazyk, vole. Dobrý, hele, nějak to prosekám, něco tam dáme, něco tam nedáme. Tohle tam bude, všechno. Tohle tam zrovna dáš. Tady trošku přitopili, mě byl to říct.